My, když dneska nepochopíme, jaký peklo se tady dělo v zemi našich a vašich prarodičů, tak se to stane znovu a to nechceš. To nechceš. Hashtag to nechceš. If we fail to understand what happened 50 years ago, it may happen again. To us, to you. Tohle to je Emma. A tohle to je Yemi. By the way, I'm Molly. And I'm Matt, the British one. No a jak vůbec poznám, co je moje lidský právo? Existuje okruh věcí, který oba pokládáme za správný, snad. Základní lidský práva, jako svoboda slova, náboženství nebo pohybu, v tehdejším Československu nejsou dodržovaný. Takže je otázka, jak se tohle může líbit mladýmu Havlovi. No, asi moc ne. No, asi moc ne. In 1956, at a time when people are afraid to even show up, the 20-year-old Václav has his first public performance. He advocates authors who have been condemned. The only thing I did at 21 was organize a pub crawl. From the year 1948, torture is an ordinary tool used by the communist regime. V každém případě tohle životní období je spíš klid před bouří. A o tom, jaká bouře se na něj žene, si budeme povídat zase příště. Těšíme se. Čau.